dýně. Kolik dýní už se prodalo? Jsme teprve na začátku. Nemám tušení, ale tak polovička minimálně je pryč. A dýní bylo celkem? 80. Jak to bude vypadat? Dám já si k nám před dveře. Já si s ní udělám kočku. A ještě mi řekni, co ty a Halloween? Máš ráda tenhle svátek? Ano. Ve škole vždycky máme jakože halloweenskou party a máme to jako formu angličtiny a pak tam jsou jakože takové disciplíny a jinak to je dobrý. Dlabu poprvé v životě dýni. Jsem ráda, že se nám trošinku aspoň podařila. Já totiž ten Halloween moc nemusím, jo, ale jinak na to, že to je poprvé, to ještě opravíme a bude to dobrý. Dáme jí k nám domů. Na zahradu, viď? Na zahradu. Bude svítit. Jo. Jak dlouho? Už několik století? Já, ano, no, od doby temna. Ne, tam to pravdě něco nechali. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You shake and shudder in surprise when you hear the zombie shriek. Takové krasavice nám tady zdobí tu dýňovou polévku. Už se nentěšíš? Jo. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Scary skeletons shout startling shrilly screams. They'll sneak from their sarcophagus and just won't leave you be. Aby si se, chlapče, nedivil, aby si se nedivil. Zdráček studoval a mudroval a nikdo už mu neřekl jinak než mudrováček.